Hej brach, nemohl bys mi ukázat nějaký trik za 2 kila? Jasně, kluku. Ty bláho. To čumíš, kluku, co? Ta je pro tebe. Díky, bracho. Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola. Mohu vidět vaše doklady? Marti, podej mi doklady. Moment, pájo. Tady je máš. Ale, pane Cigán, víte přece, že jsou to doklady vašeho otce a ne vaše. Dobrý večer, dnes jsme s naší kamerou zavítali na jednu nejmenovanou vesnici, zeptat se lidem, jak se jim na vesnici daří. A tam jedno zrovna máme. A pojďme se podívat, co to dělá. Co to dělá tenhle člověk? Tady utajen. Dobrý večer. Mohl byste se vás na něco zeptat? Co to tady děláte? Já si tady škudlím penízky. Aha, to je krásná zabava. A děláte to často? Ano. Aha, tak jsem tady. Mohu se zeptat, prosím vás, na vaše ctěné jméno? Pavlík Cigánů. Pavlík Cigánů. Ano, děkujeme vám za rozhovor. Pro televizi Nova, Lojza Dvoutuna. Ptáme se náhodného kolem jdoucího, jestli nepotřebuje úvěr od komerční banky. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, jestli nepotřebujete úvěr od komerční banky. Ne, já mám peněz dost. Směl bych se zeptat na vaše ctěné jméno? Pavel Cigán. Tak to vidíte, to je první cigán, který nepotřebuje peníze. Dobrý den, mohu se vás na něco zeptat? Berete si ho z lásky? Co? Z lásky? Pro peníze si ho beru. Protože má hypotéku u komerční banky. Děkuju pěkná paní. Vyfoťte nás ještě jednou. Ano, už vás fotím. Vyfoďte nás ještě jednou, máme nádherné auto. A pořádně. Ano, fotím si vás, fotím. To bude v albu, to bude úplně úžasné. Ještě jednou. Já vás vezmu zblízka, ano? Vente. Vente nás blízka, máme nádherné auto. Jo. Je to krásné to všechno, už to je hotové, no? Už asi budeme končit. Zlatí, pojedeme už domů? Tak Marťo, jedeme domů. Jedeme domů, tak pojď. Shledanou. The Harlem Shake. Con los terroristas. Ey. Ey.
If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border,